jo, tohle vynese, seš ready? Jsem, ty vole, jdem na to, ty vole. Ty vole, tu už je páteček, ty vole. No jo, ty vole. Ty vole, se cítím jak paklič v pevnosti Bojard. Ty vole, uhni! Tam díl. Kámo, ber všechno, co se dá střelit. Čum, kámo! Kámo, do p***, ber to vážně. Jo, sorry, ty jo. Ty vole, co se tam děje, bo? Ty vole, čum na to. Kámo, to si děláš prděl? To se bude v létě hodit. Bacha, smrt, ty vole. Diktanko! Výlety, grilovačky, festivaly, dovolení, oslavy, všechny letní akce, které plánuješ se svou partou, si můžeš zpestřit tady tou hrou. Užij si celý léto a užij si celý video. Čau. Ne, nemáme tu cyberku, co? Ty vole. Já mám bílej, jestli chcete. Bílej? Tak dáš mi to sem. Mohl bych si jeden zůst. Mám nervy, ty vole, z té kamery. A mě se bude chtít s***t možná. Ahoj, já jsem Monika, já Martina, jí nám 20 let. Tak já jsem Kuba. Já Olda. Já mám 21 a jsme dvojvaječní. A jsme jednodvaječní dvojčata, přijeli jsme z Moravy, tak jdem na to. Tak ukaž, tak já vybírám, jo. Cítíte se někdy mentálně propojení? Ty vole, jo, jako někdy asi, někdy určitě, ty vole, ale teď se nespomínám, kdy, ty vole. Jo, my jsme hodně propojení. My když třeba jdeme úplně random, tak si začneme zpívat jen tak, z ničeho nic. Úplně stejnou písničku, stejný slovo, stejnou úplně... Já mi přijde, že se vám stává často, jakoby, že třeba myslíme na to stejný. No, nebo třeba písničku, víš co, jestli zpívám, a pak když slyším, jaký zpívá on, ty vole. Jo, to je pravda, kámo. Teďka jsem kam si šla, tak já jsem narazila do zadku a já říkám, tyjo, oh, můj zadek. To jsem, ty vole, byla Martina, já jsem narazila. Jo, tak jo, tak ty jsi narazila. Já jsem narazila do plechu. Jo. Já jsem narazila do plechu. Ty vole, au, teď jsem tam začala cvičit. Říkám si, mě bolí zadek, tak jsem tam začala procvičovat. Já jsem šla úplně z jiné místnosti. Říkám, ty mě bolí zadek, ty jo. A takhle, a teďka si nás koukali, jako fakt. Fyzicky třeba bolest, nebo tak? To ne, ty vole, to ne. Šaman nejsem, ty vole, zase. Co je nejhorší na to mít dvojče? Porovnávání. Jak nás každý porovnává, to nesnáším. To asi nic, ty vole. Nevidím na tom jako nějakou nevýhodu, ty vole. Podle mě to má taky jenom výhody. No, já si taky myslím. Jo, viděl jsi tamtou, ta je hezčí. To úplně nesnáším, to je úplně hrozný. A jak může někdo říct dvojčatu, že je hezčí, když vypadají stejně? No jo. Takže jako, když si, ne, asi někdo řekne, že ta je hezčí a potom se nás pletou. Jo, a potom se nás, ty vole. Co ti na té druhé opravdu vadí? No, tak jako upřímně, ty vole, mě sere ten kartón. Já mám odpovídat, ty vole. Jo, jo. Já všecko zařizuju. Když někam jdeme, tak všecko zařizuju já. Tak mě vadí, jaký jsi bordelář, vole, a že mi ničíš věci. No, dobrý, no, zase. Hej, a většinou je to fakt o tom oblečení. Teď říkám, že tak jsem si to třeba oblíkla na sebe a Monika najednou, oh, to je moje, to si chci brát, já. Mě sere asi ten kartón, ty vole, to pije furt, ty vole, svetovaný, ty vole, to jde. Táta, když jsme byli malí, tak táta vždycky dělal, že my jsme měli jako ty žlupinky, jo, a ty tam byly ty kuličky, že jo. No a my jsme se hádali, že někdo má víc, někdo má méně. Tak táta to počítal. Jednu kuličku po kuličce, aby jsme měli stejný. Jako nedělám si srandu fakt. Klasická otázka, tuhle tu slyším minimálně 5x do týdne. Šli byste spolu do trojky, za jakých podmínek? Ty, ne, nešli, určitě ne, no, to je divný. Protože to je divný, jako to. To je divný. Tak kámo, víš co, tady podmínky by byly takový. Teď mě poslouchej, ty vole. No ani za žádných podmínek, jak bych nešla. Taky prostě nikdy. To přijde. A na to se nás to fakt ptá hodně lidí, jako fakt. A třeba my jsme byli v práci, jakože v restauraci jsme pracovali, tak nás tam jeden kuchař se nás zeptal, jestli se osaháváme navzájem. No, ty jako ještě. A já, aha, ne. Jako z nudy třeba, že jsi byli doma. Ne, prostě se osaháváme. Co tu máš? Pojď. Kámo. Podmínky bych asi nastavil taky, jaký byly minulé. Nic bych na tom neměnil a bylo by to v pořádku. Kamá, nevím, no, asi bych se s ní třeba úplně nelíbal. No to taky ne, ty vole. Bez podmínek, bez smlouvy prostě. Na ostro.
Takže byste šli dobrý. Jo, určitě, ty vole, určitě. To bylo úplně jedno třeba, kámo. Jako chtěl bych, no. By byla prdel, podle mě. Jo, to by ale jinak podmínky fakt by nebyly žádný asi. Hmm. Jenom jako asi ty vole, že my bychom spolu úplně to jako, kámo. Víš co? Jako by se nelíbali spolu dobře. Co víš o té druhé a nikdo jiný to neví? A to bys právě neměla říkat, no. Teď ty nevíš. To asi ale nemůžem říct. Tak to všechno, ale to nemůžu říkat. To je takový těžký, no. Hodně věcí vím. Takový ty prasárny, že jsou... Že jsi někomu lhala o tamtom a o tamtom a že si jeden den šel za tím chlapcem a druhý den za tím chlapcem. A tak to není, to je taková klasika. Vzájemný to máme. Ano, ano. Nebo že spíš s zadanýma. Ne, to máš ty? To mám taky já. Využili jste někdy to, že máte dvojče? Furt. Tak jak nejsme stejný, že jo, tak jsme to třeba nemohli úplně využívat, že jo. Při zkoušení, hey, jako upíseme, furt... my se furt střídáme. My se vyměňujeme prostě v hodinách. Mm. My jsme třeba ne, každá v jiné třídě. A tak my se vyměníme, jako my jdeme na záchod, tak to se přemáčíme. A v půlce té hodiny, my se domluvíme, že půjdeme v půlce hodiny na záchod nebo v nějaký určitý čas, na ten záchod se tam vyměníme. A že už nás třeba nebaví. Když jsi jedno vážně, to máš jako větší výhody v tomhle. Vlastně vstupy jako zdarma, já vždycky projdu, tak oni si mě pamatuju a potom projde ta druhá. Jo, vy jste tady už byli, no, tak pojďte. Jasně. Načapal jsi mě při sexuální aktivitě. Jo. Co za situaci to bylo? Tak to bylo prvě, jak jsi viděl, hoši, ty vole. Už víckrát. Ne, dvakrát jenom. Ty vole, to jsme byli ve Španělsku na dovolení, ty vole. Jsem tam vyšel z pokoje jako od jedný, ty vole. A šel jsem, ty vole, do obejváku a on tam, ty vole, víš, na čtyři, jaký návod. A, víš, ty vole. Já jsem tě načapala... A to nebylo k sexu. Já vím, co myslíš, a to nebylo. To nebylo při sexu. Právě minulý týden tak dvakrát. A to nebylo při sexu. No to byl bizár, tak jsem se na něj otočil, pozdravil jsem ho a pokračoval jsem. Ale jako je to takový... No to. No dobrý, no tak radši jako vypadnu. Jak kdybych se koukal na sebe, tak pojď. A vadilo by ti, kdybych si začala s tvým ex. Vůbec ne, mi to takhle... My to takhle máme, už se stalo dvakrát. Už se stalo dvakrát, takže vůbec to nám nevadí. Nevadilo by mi to, no, jako... Po domluvě samozřejmě by mi to fakt jako záleží, no, já jsem jako nikdy, vole, nic pořádně, vole, necítil, takže to nedokážu úplně říct. No, asi. Takže jak řešíte, když se vám líbí stejná holka? Prvního pomluvíme, potom... A pak, kdo zbalí dřív, tak to je, no. Ale jako to jim řekni, ty vole. To řešíme tak, že odmýváme, vole, a ti to končí. Jsou tam nějaký debaty o tom někdy, ale jako ve finále nám to asi jedno. Ne, nám to jedno, prostě kdo dřív přijde, ten dřív mele a pak si ji protočíme. Přesně, ty vole. Jako máme stejný vkus, ale jako jedna prostě... No my nejsme na vztahy, to je těžký. No my jsme na stejné. Kdo dřív bere, vole, ten dřív mele, ty vole, asi, nebo jak se to říká. Co byste chtěli, aby se lidi přestali ptát? Jo, nejhorší otázka je ta trojka. Jestli bychom šli s ní do trojky. To je na každé akci, to je furt dokola. To je třeba co hodina, to jestli půjdeme do trojky s ním. To je jako fakt, když jsme někde na akci, jako když třeba někde na zábavě nebo prostě v klubu, tak se nás fakt každý ptá. Tak jako nějak se nás ani na nic neptají, ale tak... No, nebo s tím, jestli jsme jednováční. Asi nejsme, že jo? Asi ne, že jo. Jako dáváš váhu mému názoru na tvoji partnerku? 40 kilo. Ne. To, že ani ne tak velkou, my většinou to máme stejný, že jakože to cítíme. Chápeš, jakože já vždycky, když řeknu, že jo, ten je dobrý, tak ty řekneš, jo, ten je taky dobrý. Protože většinou ty partnery jako známe dost stejně. Jo, no, máme stejný vkus. Takže to je jako celkem jedno, no, jako zajímá mě to, ale kdyby mi řekl, že není hezká, tak mi to je jedno. Jako takhle, dokážu mi to ovlivnit v tom, když mi řekne, že to není nachozený. Tak jenom opíchám. No, asi tak. Chtěli byste partnery dvojčata?
Jo. Ježiš, to by muselo být tak skvělý. A jako, hej, si úplně představuji stejně mít dvojdomek s dvojčatama. Chápeš to jako být jako, já bych chtěla mít ten svůj mat. A jo, jak má pat a mat. To by mohlo by to být zajímavý jako. To by asi bylo dobrý. Kdy mám svátek? Aha, aha. V červenci. Kdy mám svátek, a ty p***, tak to nevím. To nemá nějaká. No a to bude nějak uprostřed, no, takových 16 nebo nějak takhle. Já to nevím, takže... Někdy v květnu, ne asi. V červnu, ne? V červnu. Co bys si se mnou vyměnil? Že mi přijde, že se nikdy nestydíš. Tak to, protože já jsem jako se mi přijde, že jsem víc stydlivá a ty ve společnosti seš víc ukecaná a taková víc uvolněná, jako taky hodně mluvím, ale není to jak ty. A přijde mi, že máš jako víc takový jako, že si víc každým rozumíš než já. Fakt. Tak to nevím, no tyjo. Asi bycáky, tyjo. Já už si z toho vyměnila prsty na nohu. Určitě prsty na nohu, ty máš lepší prsty, já mám takový. Já mám hezký, obálky, no, já mám no. Hezký. Mně se taky líbí. A vy jsi z toho vyměnil vlasy, kám. Jo, teď ti závidím, to má jak černoch, kám. Mám kouty jak frýskut, vole, před operací v Turecku, kám. No kámo, čau. No nazdar, tak co ten páteček? Ale padá to. Ty jo, jak to? Jsi říkal, že máš pecka plán? No vykradne mě, vole, co ti na to mám říct? Se mě nic jiného nenapadá už k tomu. Ty vole. Ty vole, sorry, ty vole.